Sledujete Nový den na Primě, na CNN Prima News. Tohle je náš první host, lékař, dentista a také člen krizového štábu Roman Šmusler. Dobré ráno. Krásné ráno. My jsme se změnili během těch několika vteřin. Navlékli jsme si roušku. No. Včera jsme sledovali ty disputace, které přicházely. Tak první otázka je zcela legitimní. Kdy tohle budeme moci sundat? To je politická otázka, že? My tu máme národní náboženství, kult, to znamená, byl třeba kult Boha slunce. V České republice je kult roušky, čili jako mají Američani na penězích v Boha věříme, tak já bych dal na českou korunu v roušku věříme. Co se dá tady vyvozovat, že nás bude takhle čekat několik dalších let a bude to takový symbol? Řekněme si jako lékaři, jo? Čili vy dva jste se asi už navzájem promořili, chce nechce. Ano, když byste měli testy, tak určitě nepotřebujete navzájem roušku a já jsem tak daleko social distancing, že podle všech vědců na světě vás nemůžu nakazit. Jo? Čili navíc by se dalo třeba udělat, že bych chodil na pravidelné testy a mohl bych to tady ukázat a nemuseli bychom to mít. Ale vy jste tedy... Ne, já mám nápad. Ano. Tak si sundáme? Já bych si sundal, jestli to nevadí. Jo. Protože já si myslím, že ukažme lidem, jak to má vypadat. Mimochodem, nemá se to nikde takhle pokládat. Já to budu držet v ruce. Aha, tak to bychom museli držet, ale tři hodiny. Vždycky někdo někde položí. Dobře, budu jít držet. Šáhne na to. Já jsem ji teda s dovolením odložila tady. Ale vy jste včera uvedl, že vidíte zákaz nebo to, že se přestanou roušky nosit koncem nouzového stavu. To by mělo být tedy po 17. květnu. Jan Hamáček to záhy vyvrátil na Twitteru a ministr zdravotnictví uvedl, že by to mělo být v průběhu června. Tak kdy je tedy to definitivní datum? Pojďme říct divákům, kdy. Řekli, je to kultovní záležitost, jo? Čili záleží, kdy jako budou mít pocit, že ten kult je navršen. A když se budeme bavit z hlediska medicíny, tak já jsem včera přinesl na krizový štáb materiál ministerstva zdravotnictví z jednání, na kterém byl přítomen pan náměstek Primula a pan ministr zdravotnictví a tajemník pana ministra zdravotnictví to sepsal. A v tom dokumentu je napsaný, že ty roušky se mají používat racionálně, jako v Německu. To znamená, když budu v uzavřené místnosti, když jsem v MHD. Čili já jsem nikdy neřekl, že chceme roušky úplně zrušit. Řekl jsem, používejme je tam, kde vlastně třeba jdu k nějakému staršímu člověku. Je zajímavý, že jsem přinesl jenom ten dokument na krizový štáb a řekl jsem, toto posílá fakticky pan ministr zdravotnictví. A jiný státní úředník řekl, to je, uděláme to ke konci nouzového stavu. Takže to datum jsem ani neřekl já. Takže to je celá věc. Samozřejmě krizový štáb to nemá právo rozhodnout. Právě. To je naprosto pravda. Ale já třeba neznám odborníka, neznám, který by říkal, že to plošní nošení, to znamená, že někdo jde procházkou, má smysl. A nošení bavlněné roušky třeba v 25-30 stupních je přece nonsens. A my chceme, aby ty lidi to dodržovali. A já myslím, že Češi nejsou nějaká čelátka lidí, na kterou je potřeba jako jim hrozit. Že jsou to opatrní, inteligentní lidi a že budou dělat všechno pro to, aby se zbytečně nenakazili, jakkoliv to riziko třeba úmrtí je malý. To je celý. My jsme slyšeli, že ten vzorek víc než 26 tisíc otestovaných lidí, tak ten je zaznamenán. Je to vzorek dostatečně reprezentativní z medicínského hlediska? Bude se dál v tom testování pokračovat? My můžeme diskutovat o té studii. A podstata té věci je, že řekněme, 1% lidí si prodělalo to onemocnění. Včera nezazněla ta nejpodstatnější informace, mě dneska napadla ve 4 ráno, zbudila mě, jo? Tak jsem to rychle spočítal. To znamená, 1% populace je, že bylo nemocných 160 tisíc lidí. Nebylo nemocných 7 tisíc lidí, jak se uvádí. Bylo nemocných 160 tisíc lidí. Z těch umřelo 200 něco, to znamená, že ty, kteří umřou, těch je 1,6 promile. Jsou to lidi, kteří vysoce pravděpodobně by stejně asi umřeli v brzký době. A mimochodem za ten nouzový stav umřelo víc lidí, než by umřelo na koronavirus, kdyby se promořilo 100% populace. To se nikdy nestalo. Ale podle těch výsledek té studie, kdyby to dostalo 100% lidí, všichni ty nejtěž nemocní, tak umře zhruba 16 tisíc lidí. Čili to je asi rozměr, proč jsme zadlužili Českou republiku, zastavili tady život. A přitom, jako kdo má kurz, řekněme, matematiky ze střední školy, tak musí chápat, že to je nesmysl. Čili jsem za tu maturitu z matematiky, co ji zrušili, protože je zjevně potřeba, aby se vžila. No dobře, ale teď nás tedy čeká další rozvolňování. Jste přesvědčen o tom, že česká populace tady tu imunizaci kolektivní zvládne a zvládneme ochránit právě ty rizikové skupiny, protože ano, mladí lidé asi tuto nemoc v pohodě zvládnou, ale co ta starší generace? Já myslím, že ta starší generace je vyděšená k smrti. Určitě jich víc umřelo z toho, že nešli k doktorovi, že se jim zvýšil tlak z té věci. A určitě ta starší populace si bude mít ruce, bude nosit roušky, ty lidi kolem nich budou nosit roušky. A ti mladí lidé, čím více promoří, či dneska je to 160 tisíc, ale kdyby šli na nějaký rokový koncerty, tak když by se jim něco stalo, tak jich bude víc. A oni vlastně budou bránit tomu viru, aby přeskočil. Čili ano, asi nebude počet mrtvých pod 300, asi budou neustále přibývat. Je to relativně hrozně malé číslo, je to pod 1% lidí, kteří umírají vůbec.
ale jsou to lidé, kteří by stejně v tomhle roce umřeli s vysokou pravděpodobností. To je poměrně krutá statistika. Ne, to je normální, umře 308 lidí denně a na ten covid umřou třeba dva. Takže tak to je, prostě to je počítání pro základní školy. Jenom si tenhle úkol nikdo neudělal na vládě. Ta čísla ukazují, že jsme na konci, dejme tomu, nebo na klesajícím konci té první vlny, ale víme z těch příkladů z historie, že v rámci velkých pandemí přichází ty druhé vlny. Je to reálná hrozba a je krizový štáb na tu druhou vlnu nějakým způsobem připravován či připraven? Ano, já si myslím, že to, co říká celý svět, říká, vy všichni normální lidé se chovejte slušně a zapomeňte na covid. Jo? Vy, co jste profesionálové, to zná krizový štáb, velké nemocnice, buďte připraveni, že přijde druhá vlna. Máme tři varianty toho, jak to bude dál. To je St. Paul shrnul ze všech univerzit, v Minnesota univerzita. Je takzvaná varianta Harvard, to znamená, že zhruba v takových nějakých podobných vlnách to teďka bude oscilovat do roku vlnách, to nebude 2000, ne, do roku 2022. Pak je taková pesimistická varianta z Kochova institutu v Německu, že přijde druhá vlna, která začne někdy na konci léta, která se teďka začne zvedat tím rozvolňováním a nejvíc lidí bude na podzim a je velký strach, že se to sejde s chřipkou, kdy my vůbec nebudeme schopni poznat, co je covid. To znamená, najednou přijde 200 tisíc lidí do českých nemocnic s tím, že kašlou a my to nebudeme schopni řešit. Čili my ty lidi určitě zachráníme, to se nebojte, ale určitě nebudeme vědět, kdo měl covid a kdo ne. A pak je varianta taková, že možná ten virus začne přeci jenom jakoby ustupovat už navždy. To znamená, že nás čekají takový jako nižší vlnky, to je varianta číslo 3, ale to je hráčka pro nás, pro lékaře. I kdyby byla ta nejstrašlivější varianta, to znamená, kdyby teď přišla děsivá druhá vlna a v České republice je největší pravděpodobnost, že ta druhá vlna bude nejtěžší, že jsme nejméně promořeni, tak pořád se bavíme o tom, že třeba umře 8 tisíc lidí. Ale většina těch lidí je nemocných. Ten relativně zdravý člověk, o kterém víme, byl ten pán s tou vysokou nadváhou, ten taxikář s mnoha dalšími onemocněními, který to těžce přežil. Ale řada těch lidí je 95-letý umírající člověk z hospicu a tak dále. A my ty lidi ani nepitváme. To je takový tajemství té naší epidemie, že my, když je člověk umře a najde se na něm covid, tak se řekne, umřel na covid. Ale my neprovádíme pitvy. A diagnóza toho covidu, jediná bezpečná, je přes komputerovou tomografii. To, že měl nebo neměl v nosohltanu ten virus, není rozhodující. Částečně jsou zajímavé protilátky, ale klíčová je reakce na plicích, tak se ta nemoc pozná. V tom případě té druhé vlny ale se dá předpokládat, že znovu tento, jak říká Roman Schumacher, kult se vrátí, protože je to logická bezpečnostní pomůcka. V případě, kdy to bude růst, tak se to znovu nasadí. Bude dramatická, teď to není žádný problém. Já vždycky říkám, řiďme to jako auto. Když je problém, tak přibrzdíme. No a co? Ale to, co někdo říká, abychom náhodou nemuseli brzdit, zastavíme Česko do roku 2022, to asi není racionální. Děkujeme mnohokrát za návštěvu, člen krizového štábu Roman Schumacher. Díky moc. Na shledanou.